Holky versus hokej. Prsáky, kočaty. Písnička. A víš, jako to stejný. Překámo, zakázané uvolnění je z hokeje. Co je to offside? Co je offside? Ty p***o. To je zakázané uvolnění, ne? No, nevím. Wow! Co je offside? Wow! To je zakázané uvolnění, ne? No, nevím. Nebo jako bude to fungovat podobně jako v fotbale, ne? Něco s obráncem, když je za tou čárou, tak tam nemůže ten útočník toho druhého týmu a něco s pukem, když tam někde je dřív než někdo jiný. Hráč za čárou dřív než puk. To, když jede hráč a vlastně je dřív za modrou čárou než ten puk. Jednou nohou může stát na nějaký ty čáře, ne? Když je hráč v útočném pásu. Já to taky nevím reálně. Dřív než puk. Je offside v fotbale, nebo to je jenom na hokeji? Není to něco s tím pukem za tou čárou nějakou? No, ale já ti bys neřeknu. Holky, offside znamená, že puk musí být první v útočném pásmu, tudíž za tou modrou čarou, než hráč. Kdo je považován za nejlepšího hokejistu v historii? Jaromír Jágr. Jenom začnu. Ale... Jágr. Petr Čech. Ona řekla Petr Čech. Je to Čech asi dat. Jo dobrý, já slyšel jste Čech. Já myslím, že jsi Petr Čech. Znám jenom Ovečkina třeba. Třeba Ovečkin, nevím. Ale pochybuju. Jany, tak jako dobré Ovečkin, ale nevím, jestli je považovaný za nejlepšího. No pak Ovečkin. To není. Jágr, vole! Není. Tak nevím. Wayne Gretzky. Gretzky? Gretzky? Za mě Mario Lemieux, ale fakt, všeobecně no? Je to Wayne Gretzky, no. Tak je to Wayne Gretzky, drží rekord 2857 bodů v NHL a na led vstoupil poprvé ve 2 letech. To není to samý jako offside? To není to samý? Když ten puk letí přes celý hřiště. Ne, já vím, že se někdy pískne, ale nikdy jsem nepochopila. Není to něco s tím pukem, jak letí a nikdo tam není? Tak to je to, když ten puk projede přes všechny čáry a dojede až na konec hřiště. Ten puk letí přes celý hřiště až za tu branku. Co prý, Petr Čech chytá v hokeji, ty braindead, chytá asi třetí ligu v Británii. Či to fakt? Já myslím, že Petr Čech je fotbalista, kámo, brankář. Omg, neznáš Wayne Gretzky? Neznám, myslím, že to poprvé na světě. To poprvé jsem v životě to jméno. Já jsem četl úplně braindead, ok? 1,83, číslo 99. Jo, to jsem slyšel, 99, kámo. 49 korun českých. Už si reagoval na smrt královny. Reagoval. Je to fotbalista, ale myslím si, že hraje i amatérský hokej. Jako ten stejný Petr Čech? Nebo jiný? Ale za mě nejlepší hokejista je Jaromír Jágr, kámo. Ona druhou. Před... Ten stejný. Při Petr Čech hraje fotbal profesionál a zároveň hraje britskou ligu v hokeji. V jinou hřiště hráč střelí ten puk do útočného pásma a prostě ten druhý hráč ho nedojede. Tak to je OP, kámo. On už nehraje fotbal. Nemá šanci. A, OK. Toto letělo. To taky vím. Nedoplním. Rachna kachna toto letělo. Já jsem to nikdy neslyšel. To taky vím. Tady jste hodně dobrá, kámo. Nevím, proč ale hrozně mi dáváte, vole. Rachna kachna to zabil. Rachna kachna toto letělo ze semifinále 2010 proti Švédsku, kdy Karel Rachunek srovnal stav a pak jsme vyhráli po nájezdech. Kámo, tohle bylo to, kámo, tohle byla to drama, chápeš? 9 sekund, my se vyrovnali, chápeš to? 9 sekund! Vyhráli po nájezdech a postoupili do finále. Jak se jmenuje aktuální trenér národního týmu? Ne, Kari Jalonen. Já vím, že mají novýho, ale nevím, jak se jmenuje. Je to nějaký Finn, nějaký jo, něco na jo. Fakt nevím. Já nevím, že se teďka měnil, ne? Ale byl vyměněný teďka. Znám jméno, ti neřeknu. Jo, ne, Jalonen, že jo, ale nevím jméno. Něco jo, to Jalonen, ne? To je Kari Jalonen z Finska. Získal plno ocenění ve finské lize. A je to vůbec první zahraniční trenér u českého národního týmu. Kolik je Jágrovi let? 50. Plně bude nějaký... Myslíš, že slavil letos 50? Je ročník třeba 70 až 75. Že jo? Já nevím, to vypadá jak štramák. Či já to vím, že jo?
Čemu je 50? Stalo to letos. 40. Já to vím, chat, vidíte 9. To? Vyznám se. 47. Páďo, já fakt nevím. 53, 54. 51, 50, nevím teďka. 60. Kámo, jak 60? Jágrově 50 let. Aaaa, mám to! Mám to! Dvanice IG, pošli Adam, jestli se uděláme. Dávid, to se nehrad, toho znám, ale nevím, za co hraje. Ale hraje NHL, ne? Boston. Takže to je, že jsem ten střel, protože já sleduju Jaromíra Jágra na Facebooku a on to nadával, když je narozeniny. Fuck, netuším. Boston Bruins? Hasta la vista, tak ten hraje za Boston Bruins. Za to hraje Jakub Vrána. Kdo? Jakub Vrána. Kdo to je? Bude v té NHL? Já fakt nevím. Nevím. Detroit asi. Nejspíš myslím. Takže Los Angeles? Tak Vrána byl draftovaný do Washingtonu, strávil tam nějaký pátek a byl vytradovaný do Detroitu Red Wings. A jak by dále? Ten hraje teďka za Kladno, za Rytíře. Ten hraje za Kladno teďka. Kladno. Za Kladno. Ještě neskončil. Jeho víc. Můžeš si to otevřít? To je žvíkáč! No, tak to je nějaký vosk, ne? A tím se mažou... koleje. Brusle, aby to bylo ostřejší. Aby to líp klouzalo. To voní, ale. Je tak? To voní. To nějak mejdlo. No, je tak? To asi nebude. Nebo jo. Ty se jakoby dávají ty na brusle, aby to bylo víc ostrý, aby to jelo potom tom. To vidím po první životě tohle. To bude něco, aby jsme si něco namazali, ale nevím, nevím co, co by tak jako mohlo hezky vonět. Já nevím, není to jakoby na zuby chránič? To asi nebude, jak MMA, že tě natřeš obličí, aby se tam, že tě to neroztrhlo. Tak tady má monokla, tak já nevím proč. Nevím, tak na brusle to nebude, že jo, to je blbost. Tak na hokejku. Hrviče. Já mám za chvilku narozeniny. Za chvilku mám narozeniny. A vychází to na pátek. Na pátek! Blbost. Já nevím, nebude to něco na tu hokejku? Já fakt netuším. No. Co by jsem si namazala tím? Tak na nějaký namazání něčeho. Ano. Třeba puku? Na puk? Já to nepoužívám. Kam měl udělat prek a měl tam třeba dát poprs, aby si tomu čukli, jestli víš, co to je. Myslím si, že to je k tomu, aby se ti nelepil sníh na hokejku. Co to je zlatý hat-trick? Třikrát vyhráli zlatou. Na Olympiádě, ne? Zlatý hat-trick. No hat-trick je, když dáš tři góly. A když je zlatý? Nevím, třeba dva zápasy po sobě. To bude, vyhrajou třikrát po sobě něco mistrovství. Třikrát za sebou vyhrajou nějakou ligu, třeba že jo, teďka jako extra ligu Třinec. Když jsme v roce 1999, 2000 a 2001 vyhráli tři zlatý medaile za sebou. Zlatý hat-trick jsou to tři výhry mistra světa za sebou a my jsme ho získali v roce 99 až 2001. Počkej, my máme zlatý hat-trick? My jako Česká republika. Já fakt nevím. Kdo to je? To je brácha Nick Tenda, ne? A má hezkou tašku. Není to těžký určitě, ale já fakt já neznám. Nebo jako já znám třeba obličej, ale já k ním nevím jména prostě. Nebo znám jména, nevím k ním obličej. Nevím, nespomenu si. Vím, kdo to je, ale nespomenu si na příjmení. Ne, to nevím. To je pastana. Holky, tohle je Austin Matthews, jednička draftu roku 2016, byl draftovaný Toronto Maple Leafs. V prvním debatu dal 4 góly proti Ottawa Senators. Ne, z Česka. Červenka. Červenka! Červenka, Roman. Fakt netuším. Roman. To mi tak dalo. Červenka, Roman Červenka. Jo, ten byl u nás ve škole. Tak Roman Červenka, odchovanec pražské Slávie, momentálně je to náš kapitán na mistrovství světa. Oh. Já fakt nevím. Ne. Není to Lundqvist? Tak byl seriál. Vůbec nevím. Conor McDavid. Tohle. Conor. Nor? Conor. McGregor.
Tohle je Connor McDavid, jednička draftu roku 2015. V 19 letech se stal kapitánem Edmonton Oilers a momentálně je to jeden z nejlepších hokejistů této planety a jeden z nejlépe placených. Ty p***o. Já fakt nevím. Tak nevím. No to nepoznám. Tak tohle je Martin Straka, aktuální majitel Plzně. Hrál finál s Jaromírem Jágrem a vyhrál titul v Plzni. Majitel Plzně. Nice, dobrý video.